Justin Bieber do toho praštil. Titulky o jeho svatbě zaplavily nedávno všechna média. Údajně si 14. září měl vzít modelínu Hailey Baldwin na radnici v New Yorku. Sňatek ale vyvrátila sama Hailey svým statusem na Twitteru, který zněl: moc dobře vím, odkud ty spekulace proudí, ale ještě jsem se nevdala. Svatba bude později a zamilovaný páreček uvažuje, že se uskuteční v Kanadě. Bieber totiž nechal v Ontáriu postavit luxusní sídlo za 110 milionů. A přesně tam by se měl konat velký svatební mejdán s rodinou a přáteli. A jak celé svatební přípravy nese jeho dřívější přítelkyně Selena Gomez? Prý vůbec ne dobře, ale na druhou stranu by se jí mohlo ulevit, že ty věčné rozchody a návraty vezmou za své a Justin se jako ženáč hodí do klidu. Vyrojily se spekulace, že důvodem svatebního spěchu je možné těhotenství. Podle práskače webu TMZ ale paní Bieberová zatím těhotná není a všichni si tak mohou oddechnout, protože fracek Bieber v roli táty je dost otřesná představa. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.